Já jsem předchází videu slibil, že se podíváme na to, jaký je rozdíl, když, když při porovnání používáte dvě rovná se a kdy používáte tři rovná se. Je to velice jednoduchá věc. Dejme tomu, že zase budu mít proměnou salary. Zatím tam to má mzdu nebo plat, spíš bychom to přeložili, ale to je jedno. Prostě to, co člověk vydělává. A teď je o to, že ještě předtím, než se do toho pustíme, tak a než tomu salary dám nějakou hodnotu, tak si možná vzpomínáte na type of. Type of nám vždycky pomáhalo v určení toho, jaký je, jaký je, něco datový typ. Ano, to znamená, jestli je to číslo, nebo je to string, neboli text a tak dále, a tak dále. A dejme tomu, že já se zeptám, hele, type of 0. A taky se ho zeptám na dalším řádku, type of ta nula otázkou je, je to jedno a to samý? Takže já si to takhle vypíšu a se podívám, co mi to vrátí. Takže ještě tady si to vypíšeme, jo, do konzole. Tak, uložíme Ctrl S, s refreshnem A vidíte, že tohle je vyhodnocené jako number, tedy číslo, a tohle je vyhodnocené jako string, neboli textový řetězec, což je správně, jo. Sice oboje, oboje dvoje vypadá jako nula, ale tohle to je prostě text, protože je to v uvozovkách. A tohle to je číslo, protože to není v uvozovkách. Čísla se píšou bez uvozovek. To už víme. Takže tohle to nás asi moc nepřekvapí. OK. Já teď smažu. Uh, jo, já to asi, asi, to můžu smazat, nebudeme to potřebovat. Tak a dejme tomu, že já tady do salary dám ten string. Ano? A teď se ptám, když se salary rovná nule, tak, já nevím, tak prostě něco vypiš. Konzolok true, a to bude stačit. A když ne, tak konzolok false. A co myslíte, že se teď stane? Tady místo toho salary se doplní tohleto, tenhle ten string. Takže tady bude vlastně, že tenhle ten string se rovná tady tomu. A teď, když se teda podíváme, co na to vypíše, tak to vypíše true. To znamená, že tohle to je pravda. Ale může se vám zdát jako divný, proč je to jako pravda. Na jednu stranu si říkáte, tak, tak, jako nula jako nula, ne? <laughs> ale zase teď si říkáte, dobře, ale teď to jedno je number a to druhé je string, neboli číslo. Je to fakt jedno a to samý? Kde právě, jo, a to je právě ta podstata. Tyhle ty dvě rovná se, jo, nebo když to řeknu od začátku, jedno rovná se je pro přiřazení. Vždycky rovná se jsme si říkali, že to znamená, že pravá strana se má přiřadit do levé strany. To je jedno rovná se. Proto tady nikdy nepoužíváme jedno rovná se, jo? Tady chceme porovnávat, ne přiřazovat. Jo, nechceme nulu přiřazovat do salary. Ne, tady chceme porovnávat, jestli salary je rovno nule. A tyhle ty dvě rovná se, ty jsou prostě takový laxní. Jo, to jsou takový líný rovnáse, se, který řeknou, hele, to, že tady máš string a tady máš číslo, je to nevadí. Jo, já budu tak hodný, že ti vrátím tohleto true, jo, a nevadí mi, že tam máš jiný datový typ, je to, pro mě je to jedno a to samý, v pohodě, jo, ale když tady napíšete tři rovná se, tak asi už tušíte, co ty tři rovná se udělají, ty tři rovná se řeknou, tak tohle na mě neskoušej, neskoušej na mě, že mi chceš podsunout, že string, jo, i když je tam nula, ale je to string, že se rovná datovýmu typu number. Jo, to prostě ne. To není pravda, protože tři rovná se jsou prostě striktní, jsou drsný a řeknou: Ne, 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 tak to je v případě chlapečku false, takže se provede tohle. A když to refreshnu, vidíte, že se skutečně vypsalo false. Ano? Jinak řečeno, tři rovná se znamená, že ono to hlídá i datový typ. Dvě rovná se nehlídají datový typ. Ano? A to je, právě ta to je právě ta podstata. Takže tady o to vlastně šlo, že dvě rovná se teda těmi jako datový typ vlastně jedno a když je to prostě stejný, tak řeknou, jo, ja, to je true, ale tři rovná se jsou striktní, takže nejenom, že to musí být stejný, ale musí být i stejný datový typ. Ano? Takže to je podstata dvou a tří Rovná se, doufám, že to bylo jasný a pochopitelný a je to právě ten důvod, proč velice často vidíte, že se v programování používají v JavaScriptu nebo i kdekoliv jinde, jo. zase tohle je stejný princip, který se používá v PHP a v dalších programovacích jazycích, tak se používají tři rovná se, protože vy to chcete striktní, jo. vy nechcete, aby se ten kód dělal, co chce, ne, vy ho chcete držet pěkně na úzdě a proto tam prostě dáváte z pravidla tři rovná se a ne dvě. Takže to jenom takhle, aby jsme si tohleto vysvětlili, takže od teď klidně můžete používat středovná se a budete zase ten kód mít více pod kontrolou.